práh a něco, tak ta masa ledu tam vlastně praská, že jo? Takže když mám takovýhle plochý ledovec, tak je většinou spíš, neříkám šance, ale pravděpodobnost, že tam spíš ty trhliny tolik nejsou, anebo nejsou tak veliký. Jo? Jakmile budu mít nějaký velký zlom terénní na tom ledovci, hodně strmý, tak hned pro mě automaticky je to alarm, bacha, může tam být trhlina. Jo, teď jsme byli v ideálním scénáři, to znamená 6 lidí nebo 7, velká protiváha, mega bezpečný. Tak teď půjdeme do druhého extrému, krom toho, že to abyste byli úplně sami, což je taky špatně, nebo je hodně nebezpečný, ale taky tam ta čistě dvojice, jo. Nejpravděpodobnější varianta. Přesně tak, pro většinu z vás asi taky nejpravděpodobnější varianta. Hele, modelová situace, jo? Záchrana ledovcová, jsme dvoučlenný lanový družstvo, teď je to trošku nasimulovaný, ale v ideálním případě by Marek byl tady navázaný taky na motýlku a měl u sebe ty 2/3 nebo ty 2/5 lana, aby to vyšlo ke mně. Jo, budeme to dělat jenom teď takhle, jde nám spíš o tu vlastní záchranu. Už když vycházím na tu túru, tam včera jsme šli od lanovky, tak kdyby jsme šli prostě ve dvou, tak já si můžu tady už pro takového strýčka příhodu nachystat průsik. Jo? Jdu na túru a Mára mi padá do trhliny. Tak jsi v pohodě? Jsem v pohodě. No, jsi těžkej. Vyťahneš ma? Co? Máš karabinu. Hele, tak házím ti lano. Už bylo na čase. A tak můžem to dát cez centrály, ne? Nazdar, dobre ti to ide, pojď, zaber. Ako nerobím vůbec nič, hej, takže úplně kľude. Díky. A vypadá to tak, že máš ho ideálně v dominantní ruce ten cepín, pravačka a já si ho takhle chytnu. A jak si ho vlastně přechytneš, tak on se ti přetočí ten zobák dopředu a teď ho využívám na brždění. Cepín si chytnu takhle a teďkon na něj se chci nalehnout, abych do něj mohl tlačit, tak si jenom lehnu, přetočím se na pravý bok, zatím tím a začnu brzdit. Jo, koukejte. Jedu. A